Čau, tady Adam a zdravím tě u dnešního videa, kde se podíváme na hráče, kteří nejsou oblíbení buď kvůli svému chování a vystupování, nebo díky prezentaci na hřišti spojenou s jejich výkony. Na začátku se pobavíme o typech hráčů ve videu a obecně jakým směrem jsem se zaměřoval. Potom vám ukážu hráče, kteří se chovají na hřiště pomalu nepříčetně a jejich chování je ten hlavní důvod, proč tu jsou. Potom se budu zase bavit o hráčích, kteří jsou zejména nepříjemní pro hráče soupeře. A poslední skupinou tvoří hráči, u kterých nám vadí jejich výkonnost. No a na konci vám to vše zhodnotím. Ze začátku bych asi měl říct, že to není můj žebříček 10 hráčů, který nenávidím. Ale myslím to obecně. Je mi jasné, že některé z těchto hráčů můžete mít klidně rádi, ale se vším respektem. Na tom, co řeknu, něco asi je. Co se týče první kategorie, tak to jsou hráči, kdy mi nešlo primárně o to, jaký jsou tu fotbalisté, ale o to, jak vystupují a chovají se, i když jejich výkonnost často odpovídá chování. Jako první se budeme bavit o Otamendi. Pro někoho možná překvapivě, ale pro mě je to první jméno, které mě napadá. Všechno to vyvrcholilo na mistrovství světa, kde měl dostat 2 červené, protože kromě toho, že nehrál úplně čistě, ale ono kdo taky hraje, tak nakopávat protihráč do hlavy ať míčem nebo kopačkou, to je něco naprosto nemyslitelného a šíleného. Celkově nevystupuje jako hráč s dobrou morálkou, čas od času tam zkrat je, i když to je spíše výjimka. Problém je, že v očích fanoušků potom hráč klesne a ztratí k němu z části respekt, navíc naprosto upřímně. Ze stoperské čtveřice Manchesteru City, kde je ještě Stones, Laporte a Kompany, mi nepřijde, že by byl tím stoperem, okolo kterého by se to mělo točit. Nepřesvědčil mě svými výkony a když tomu přidám jeho chování, tak je naprosto jasné, proč tu je. Řekl jsem, že to není sice žebříček, ale kdyby to byl, tak by Sergio Ramos bojoval o první místo. Nebavím se o tom, že je tu přeceňovaný hráč, jako jo, dokáže dávat góly, proměňovat penalty, ale svými zkraty na hřišti, jak v poziční hře nebo osobních soubojích, tak i chování, je to rekordman v počtu červených karet v Lalize, kde jich má 19 celkových 24. Škoda, že se neinspiroval trochu Lámem. Rozumím tomu, že El Clásico je o emocích a je vypjatý, ale jako kde to jsme? Vždyť většina těch zákroků nemá nic společného s fotbalem. Nebudu vyjmenovat zákroky a zkraty, které udělal, to bych to byl dlouho. Ale i fanoušek Realu musí prostě uznat, že je to moc. Navíc nechápu, jak potom může hrát v nároďáku ve stoperské dvojici s Pikem, nalevo mít Albu a před sebou Busquetse. Vím, že s tím Pikem měl problém a společně s Ramosem prohlásili, že v národním týmu budou parťáci, nehledě na klubovou rivalitu. Ale dokážu si představit, že to tam trochu vřelo. Na druhou stranu se proti němu hraje těžce, jelikož nemá problém hrát tvrdě až za hranou. Na tom samotné mi nic nevadí, ale nesmí se to přehánět a zneužívat. No a do třetice všeho dobrého je tu Ramosův bývalý parťák Pepe. Pokud si jde vsadit na to, jestli dostane kartu, tak neváhejte, protože Pepe je horká hlava. Dotáhl to ještě dál než Ramos a asi vím, kde se to všechno Ramos naučil, protože Pepe je na to odborník. Nejenom, že hraje daleko za hranicí pravidel, to není nic nového, ale jako schodit někoho na zem, šlápnout na ní kopačkou a pak se válet po zemi, že je on ten dotčený, to je prostě trapný. Odchod z Realu do Bešiktaše byl za mě pro Real posílení. Můžeme se bavit o tom, že pro klub dýchal, ale není to stoper, o kterém bych řekl, jo, ten má fakt dobrou rozehrávku nebo je to jeden z nejlepších stoperů. Od Pepeho jsem nikdy nic, teda až na kartu nečekal. Ale dost bylo negativ. Pojďme se podívat na něco fotbalovějšího. Teď se budeme bavit o hráčích, který nechcete mít proti sobě. No a asi nejlepší příklad je Diego Costa. Ať chcete nebo ne, je to dobrý fotbalista a s míčem to umí. Není to sice takový technik jako je Morata, nemá rychlost Auby, ale podržet míč a doslova se prodrat všemi způsoby přes 3 protihráče, to umí jenom on. Těžko se brání, fyzicky na tom výborně a pokud se ho rozhodnete faulovat, tak toho budete brzo litovat. On už samotný pohled Costy bolí. Bohužel to má i negativní následky, třeba jeho angažmá v Chelsea, kdy si s Contem zrovna nesedl a tak půl roku nehrál a přestoupil nuceně do Atletika. Kde se mu ale daří a našel se tam. Dokonce je to útočník číslo 1 ve španělské reprezentaci. Je to hodně výjimečný útočník, těžko se k někomu přirovnává. Trochu odlišný hráč je Fellaini. Nikoho neprovokuje svým chováním, nehraje tvrdě za hranicí pravidel
ale přesto na něm něco je. I když jsem tam zkrat je, ale to k tomu patří, zvláště v manchesterském derby. Ale na rozdíl od Ramose nebo Pepeho, je to jednou za sezónu. Je to ohromně nepříjemný záložník, i když míč na kopačce mu spíše překáží, ale mít ho na lavičce, to je pomalu pro trenéra sen. Fellaini umí prakticky všechno, může toho poslat pomalu na hrot, kdy bude využívat své výšky a chodit do hlavičkových soubojů, nebo ho můžete poslat naopak, když vedete a chcete udržet výsledek. Trenér tohle všechno ocení, ale u fanoušků je to horší. Být záložník a mít problém s míčem, to spousta fanoušků zvlášť v Anglii jen stěží překousne. A tak není moc oblíbený, ale Mourinho si ho hájí a má proč. Přes Fellainiho jsme se prokousali k dalšímu hráči z této kategorie. A možná vám už došlo, že je to Luis Suárez. Pro protihráče je nepříjemný svým skvělým pohybem, není zrovna nejvyššího vzrůstu, ale i tak je to velice komplexní útočník. Obecně leží lidem v žaludku díky jeho kousání do protihráčů. Ale za mě je to přeceňovaný útočník, který není tak gólový v důležitých zápasech. Nic víc, nic míň. Třetí kategorii tvoří hráči, kteří nám nevadí svým vystupováním ani jejich stylem hry, ale tím, jak hrají. Zkrátka se od nich očekává daleko více a všichni vědí, že na to mají, jen si jim zrovna moc nechce. Abychom si rozuměli, nebavím se nutně o tom, že tito hráči jsou přeceňovaní. To jsou hráči, od kterých se očekává něco, na co nemají. Ale tito hráči jsou schopní a mají na to. Nejlepší příklad? Jednoznačně Özil. Geniální hráč, který má výkyvy, záleží jak se vyspí. Ale každý si vzpomene na jeho výkony v Brémách, Reálu, konec konců i v Arsenalu, jenomže nebrání podle představ trenéra ani fanoušků. I když ono je běžné a logické, že hvězda daného týmu má určité úlevy v obraně, protože více vydá na útok, ale Özil má zápasy, kdy dává geniální přihrávky, zakládá útočné akce a je u všeho podstatného. A pak je tu zápas, kdy nedá jedinou průnikovou přihrávku, nepovede se mu prakticky žádný dribbling. No a zkrátka a čáhne na cokoliv, tak to zkazí. A když tomu přidáme jeho bránění, tak je celkem logické, že si proti němu tvoří fanoušci určitou zášť. Ale pořád je to geniální fotbalista a fanoušci Arsenalu doufají, že se vrátí do starých kolejí, jelikož v zápasech této sezóny byl vždy hodnocen jako jeden z nejhorších hráčů. A to i v zápase proti Cardiffu. Nebýt Chucky, tak to byl možná i ten nejhorší. Další v pořadí je Neymar, který je zkrátka výborný fotbalista, o tom žádná. Co mě vadí je, že často soluje. Bere to na sebe, nebojí se zodpovědnosti, což není nutně špatný, ale bohužel simuluje, respektive tomu silně přidává. Namluvilo se o tom dost. Já ho zčásti i respektuju, protože pokud se pokoušíte přijít tak často jeden na jednoho jako on, tak je jasné, že se vás protihráči budou snažit zastavit za každou cenu. Ale fotbal je o tom dokázat někoho přejít, ne spadnout po prvním doteku a volat si pomalu vrtulník nebo bůh ví co. Bohužel to silně sráží jeho výkony a v očích spousty fanoušků, včetně mě, klesnou. Jako poslední zástupce této kategorie je Karim Benzema. Říkáte si, že on nic neudělal, nesimuluje, hraje si zkrátka to svoje. Pojďme se trochu výjimečně zamyslet. Být hrotový útočník číslo 1 v týmu, který vyhrál 3x za sebou Ligu mistrů a dát v Lalize za 32 zápasů 5 gólů, to není úplně v pořádku. Přesto si nemyslím, že je přeceňovaný. Je dobrý hlavně v mezihře a dokáže pomoci týmu jinak, ale ty góly od něj prostě očekávají. Celkem mě i mrzí, že není ve francouzské reprezentaci, rád bych ho tam i viděl. Když si myslím, že třeba takový Lacazette je už lepší. Je to něco podobného jako Fellaini. Vlastně proti němu nic nemáte, ale někde v hloubi duše vám vadí a nevíte proč. Posledního hráče jsem se rozhodl vybrat z české ligy. A nakonec to v uvozovkách vyhrál Limberský, kvůli jeho simulování a naprosto nepochopitelným vyjádření. Myslím, že fanouci Sparty na něj nikdy nezapomenou. Snad jediná pozitivní věc na něm je jeho šajtla, kterou nemá vůbec špatnou a to fotbalově musím ocenit. Bohužel ta hořkost jeho chování zde je a převyšuje jeho výkonnost. Na závěr chci říct, za prvé, že to jsou hráči, řekněme ze současnosti, takže tu nejsou žádná starší jména. A za druhé to berte s rezervou a trochu nadhledem. Jsou to kontroverzní hráči, každý má jiný pohled. Ale je dobré se nad těmito jmény zamyslet. Osobně mi nejvíce vadí první kategorie, jelikož zde prakticky nejde vůbec o fotbal. Zajímalo by mě, jestli vám zde někdo chybí, nebo zase vzpomněte na někoho, kdo sice není tak kontroverzní, ale i tak stojí za zmínku a je dobré o něm vědět. A také mi napište, kdo vám z těchto jmen nejvíce vadí. A já se na vás budu těšit zase u nového videa. No.